Dobrý tro. Dobrý den, máte přání? Mají tady někde být dokumenty k těm únosům? No ano, ty tu jsou. Tak já si je vemu a hned zase půjdu. Dobře, stačí, když mi ukážete povolení a jsou vaše. Povolení? Jaký povolení? Povolení o oprávnění převzetí materiálu. Co to je za nesmysly? Já jsem nic takovýho nedostal. Pak tady nejste oprávněn. No, to teda jsem. Můžete to nějak dokázat? Je tu snad ještě někdo jiný, kdo se o ty papíry zajímá? Ano, zhruba před hodinou tu byly dvě děti, které sbírali starý papír. Neměli povolení, tak jsem je vykázal. No, to snad nemyslíte vážně. Chcete mě porovnávat s nějakýma bezkrkejma s růdičkama? Máte snad to povolení? No, nemám, ale je možný, že mezi těma dokumentama. Myslíte, že by povolení o převzetí dokumentů někdo dával mezi dokumenty? Vy myslíte, že to není možný? Mluvíte vážně nebo si děláte srandu? Proč mi sakra pořád odpovídáte otázkou? Já že vám odpovídám otázkou? No teď už ne, ale předtím pořád. Mimochodem, víte, že když mluvíte, tak se vám hejbe nos? No, je, a? No opravdu, no, toho jsem si předtím nikdy nevšiml, to je zvláštní. Cože jste to chtěl? Tak mi přiveďte náčelníka. Nutno uznat, že jste opravdu skvělý taktik. Proč? Sám dobře víte, že pan náčelník Ištok leží doma s ošklivou tuberou. Tak, to se nestydíte takhle mluvit o jeho choti? Pokrytče! No, vy mi asi nerozumíte. Tubera, tedy tuberkulóza je nemoc. Pan náčelník leží doma nemocný. Byla o mně zmínka v televizi. A vyplývá z toho něco, nebo si jenom chlubíte? Kdybyste se včera díval na televizi, tak byste věděl, že jsem to skutečně já, komu ty dokumenty patří. Vy jste byl v televizi? No, vlastně jenom moje fotka, ale na tom nesejde. Tak dáte mi ty papíry, nebo ne? No, když tvrdíte, že to bylo v televizi, tak tedy přimouřím obě oči a vzhledem k tomu, že o ty dokumenty jevíte takový zájem, tak bych raději vyčkal, až mi přinesete to potvrzení. Máme to dneska ale hezky, že jo? Jen ten vítr, kdyby nefoukal. Včera byla větší zima. No jo, ale hlásili, že přijde teplá fronta. No, to oni si toho vždycky navymýšlej. Včera se sem blížil takovej velký mrak, ale na poslední chvíli se stočil. No jo, už to vypadalo, že sprchne. Člověk, aby s sebou pořád nosil deštník, co? Už to počasí taky nestojí za nic, že jo? Mohl byste mě prosím s náčelníkem spojit? Pokusím se, ale nic neslibuji. Bohužel nikdo to tam nebere. Už musím jít.